Dělení desetiného čísla desetiným číslem. Máme tady dvě takové základní varianty: bez zbytku a se zbytkem. Tak, ukážeme si nejdřív tu první, a to je bez zbytku. Když chci vytělit tato dvě desetiná čísla, tak si ten příklad musím upravit. Tady v tom čísle mi totiž překáží ta desetiná čárka, to desetiné místo. Proto já ten příklad vždycky násobím desítkou, stovkou, tisícem, podle toho, kolik tady mám čísel za tou čárkou. Když je tam jenom jedno číslo, stačí mi to vynásobit desítkou. Jedno číslo za čárkou, jedna nula. Kdybych tam měla dvě, jako mám tady potom u toho dalšího, tak tam se to pak bude násobit stovkou. Dvě čísla za čárkou, dvě místa. Uh, o tom, to první číslo, to nám o tomhle vůbec nerozhoduje. Na tom nezáleží. Řídíte se vždycky tady tím druhým číslem, jo? Tak, ale tou desítkou pak násobím obě dvě ta čísla. Takže když násobím deseti, posouvám desetinou čárku o jedno místo doprava, proto už nebudu mít 0,558, ale budu mít 5,58 děleno a nebudu mít 4,5, ale budu mít 45. Jakmile si ten příklad upravíte tak, že tady v tom druhém čísle už není žádná desetiná čárka, můžeme začít počítat. Zatrhneme si a na poprvé si můžete zatrhnout maximálně k té desetinné čárce. Nesmíte jít na poprvé přes ní. Takže do pětky se mi 45 nevejde. 0 Když je to 0x, tak 0x45 je 45, a kolik je 55? 5. Prostě opíšu to, co jsem tam měla předtím a sepisuju další číslo. A protože jsem přešla přes tu desetinou čárku v tuhle chvíli, sepsala jsem další číslo za čárkou, tak tu desetinou čárku dělám do výsledku, hned za tu první nulu. A dělím dál. 55 děleno 45. Tam se mi ta 45 vejde jednou. Dopočítám zbytek, takže 1 x 5 je 5 a kolik je 5? 0. 1 x 4 je 4 a kolik je 5? 1. Zbyl mi zbytek 10. Sepisuju další číslo, to je osmička. A dělíme znovu. 108 děleno 45. Kolikrát se mi tam 45 do té 108 vejde? Dvakrát. Dvakrát 5 je 10. A kolik je 18 a 8? Jedničku ale držím, protože jsem si říkala 18, takže tu jednu si držím. 2 x 4 je 8 a ta jedna je 9. A kolik je 10? A 1 zbytek je 18 a jdu Teď tady ale nemám co sepsat, takže se píšu nulu. Každý ten řádek v tom zbytku vždycky musím sepsat další číslo, abych mohla znovu dělit. 180 děleno 45, kolikrát se mi tam ta 45 vyjde? Já říkám, že 4x. 4x 5 je 20 a kolik je 20? A 0. Dvojku držím, protože jsem řekla 20. 4x 4 je 16 a ta dvojka 18 a kolik osmnáct? 18? 0. Jakmile už mám ve zbytku nuly a už nemám tady co sepisovat, žádné další číslo, mám hotovo. Tohle je výsledek dělení. A teď jak se dělá zkouška? Zkouška se dělá s tím číslem z toho zadání. Ne s tím upraveným, ale s tím z toho zadání. Takže já vezmu ten náš výsledek a vynásobím ho tím číslem, kterém, kterým jsem původně chtěla dělit. 5x4 je 20, dvojku držím. 5x2 je 10 a 2 je 12, jedničku držím. 5x1 je 5 a 1 je 6. 5x0 je 0 tu nulu tam na začátek psát nemusím. Jdu čtyřkou a teď začínám o jedno dál. 4x4 je 16, jedničku držím. 4x2 je 8 a ta jednička je 9. 4x1 je 4, 4x0 je 0, tu tam taky psát nebudu. A jdu se číst. 0, 2 a 6 je 8, 9 a, 5, 9 a 6 je 15. Jedničku držím, 4 a 1 je 5. A teď koukejte. 1, 2, 3, 4 čísla za desetinou čárkou. Takže odzadu odděluju 1, 2, 3, 4 čísla za desetinou čárkou. Tady bude 0. Tak. Číslo, které nám vyslo po násobení, je číslo, které jsme měli na začátku zadané. Ta nula na konci za desetinu čarku tam nehraje vůbec žádnou roli. Tohle je úplně stejné jako tohle na začátku. Tak, jak to vypadá, když se dělí se zbytkem? Zase máme nějaká dvě desetiná čísla, která chci vydělit, protože v tomhle druhém čísle je zase desetiná čárka, musím si ten příklad nejdřív upravit. Tentokrát tady mám dvě čísla za desetinou čárkou, proto budu násobit stovkou, tam jsou dvě ty nuly. Ale zase nezapomenu, musím vynásobit stovkou obě dvě ty čísla z toho dělení. Takže 7,4 100 posouvám o dvě místa, takže už nemám 7,4, ale mám 740. Děleno. 29 posouvám od 0,29 posouvám o dvě místa, takže budu mít 29. Tak a dodělit. Zase si zatrhnu. Tady už není žádná desetina čárka, jako to bylo tady, takže mě nic neomezuje, takže já si vyberu, do sedmičky se mi to nevejde, ale do 74 už jo, takže na poprvé zatrhnu 74 a zjišťuju, kolikrát se mi tam ta 29 vejde. Já říkám, že dvakrát. A jdeme dopočítat zbytek. 2 x 9 je 18 a kolik je 24 a 6. Dvojku držím. 2 x 2 je 4 a 2 je 6 a kolik je 7 a 1. Takže zbytek po tom prvním dělení je 16. A sepisuju další číslo. 160 děleno 29. Tam by se mi to mohlo vejít 5 x Tak zkusíme. 5 x 9 45 a kolik je 50 a 5. Pětku držím. 5 x 2 je 10 a 5 je 15 a do 16 mi chybí 1. Tak, a když počítáme s tím zbytkem, tak máte většinou napsáno na začátku, nebo vám to někdo určí, na kolik desetinných míst máme počítat. Na to já jsem tady na začátku zapomněla, takže já vám tam teď doplním, že chci, abyste počítali na dvě desetiná místa. Pak se zastavíme a tam zůstane právě ten zbytek. Tak, takže mám ve zbytku 15, sepisuju další číslo, ale koukejte, tady už žádný není, co bych mohla sepsat. Takže se píšu nulu, ale dělám desetinou čárku, protože já jsem ji teď překročila. Ona vlastně, když tam není ta desetina čárka zapsaná, tak je tady na konci toho čísla vždycky. Takže teď v tuhle chvíli, když jsem sepsala další číslo, což je nula, tak jsem překročila tu desetinou, tu pomyslnou desetinou čárku a proto jsem ji udělala tady do výsledku. No a teď budu dělit dál a budu dělit tak dlouho, dokud tady nebudu mít takhle dvě čísla, aby to bylo na dvě desetiná místa. Tak. Do 150 já říkám, že se mi to vejde zase 5x. 5x9, pět 45. A kolik je 55? 5 pět? držím. 5x2 je 10 a 5 je 15. A kolik je 15? 0. To mám jedno místo, ale já chci na dvě, takže se další číslo, další nulu. A teď do padesátky se mi 29 vejde jednou, 1 x 9 je 9 a kolik je 10 a 1, jedničku držím, 1 x 2 je 2 a 1 je 3 a kolik je 5 a 2. Tak a teď už mám na dvě desetiná místa, což jsem splnila zadání a tohle bude potom ten zbytek, který my tam potom zapíšeme. Tady takhle mi běží ta pomyslná desetiná čárka. Takže kdybych já chtěla ten, deset, ten zbytek zapsat, tak by to bylo 0,21. Ale protože já jsem tady ještě násobila stovkou, tak bych tam posouvala ještě o dvě desetiná místa. A on je takový jednodušší fígl, jak zapsat, zjistit ten zbytek. Já vám ho ukážu a to je vidět ve zkoušce. Tak, uděláme zkoušku. Ta zkouška se dělá stejně jako u toho příkladu předtím. Takže já vezmu ten výsledek. 25,51 setin. Vynásobím ho tady tím číslem z toho zadání 0,29. Tak jdeme násobit. 9 x 1 je 9, 9 x 5 je 45, 4 držím, 9 x 5 je 45 a 4 je 49, 4 držím, 9 x 2 je 18 a 4 je 22. Teď jdu dvojkou, nezapomenu o jedno místo posunout. 2x1 je 2, dva, 2x5 dva je 10, jedničku držím, 2x5 je 10 a 1 je 11, jedničku držím, 2x2 dva dva je 4 a 1 je 5, nulou násobit nepotřebuju. Jdu to sečíst, takže mám 9, 7, 9, 3, 7 a teď 1, 2, 3, 4 čísla za čárkou, 1, 2, 3, 4 čísla za čárkou. Tady dělám desetinou čárku, a teď bych tam měla přidat ten zbytek. Kdyby ten zbytek byl 21, přidávala bych ho tady, ale to není pravda, ona tam byla ta desetiná čárka. Vy těch 21 napíšete takhle od konce toho čísla a přidáte tam ty nuly i s tou desetinou čárkou. Jo? A teď proč? Koukejte, já jsem říkala, tady je ta desetiná čárka, takže tady by byl zbytek 0,21, ale, protože jsem násobila stovkou, tak by se ještě takhle posouvalo o dvě místa doleva a ta, ten zbytek by vypadal takhle. 0,0021, což mě tady krásně vyšlo, když si to začnu doplňovat do té zkoušky pěkně odzadu. Jo? Takže buď toto umíte tady si najít tu desetinou čárku a nezapomenete přidat ještě dvě místa navíc a vyjde vám ten zbytek z toho rovnou, anebo si ho potom doplníte tady do té zkoušky, on tam vlastně vyleze sám. A teď to jdeme sečíst, aby jsme viděli, jestli nám opravdu vyjde tady těch 7,4. Takže 1 a 9 je 10, jedničku držím. 2 a 1 je 3 a 7 je 10, jedničku držím. 0 a 1 je 1 a 9 je 10, jedničku držím. 0 a 1 je 1 a 3 jsou 4, se píšu desetinou čárku a 7. A teď 7,4 a ty 3,0 je to samé jako 7,4. Tak, máme hotovo.